No a v finále nám obstarají vojáci v reprezentačních stejnokrojích využívaných při slavnostních akcích. Dámy a pánové, návštěvníci dnešního armádního dne tady v Atriu Flora, přehlídka výstrojních součástek armády České republiky a hraní stáže právě začíná. A jako první se vám představí rekrutér rekrutačního pracoviště Plzeň, nadrotmistr Tomáš Klasňák. Je oblečen do slušivého služebního stejnokroje, který se skládá z kalhot a blůzy se zeleným potiskem. Nadrotmistr Tomáš Klasňák v minulosti působil jako příslušník 14. pluku logistické podpory a zúčastnil se zahraničních operací v Kosovu a Bosně a Hercegovině. Děkujeme! A už vidíme nadrotmistra Jana Kučeru, dalšího rekrutéra pořadí, tentokrát reprezentujícího rekrutační středisko Praha. Je oblečen ve služebním stejnokroji v pouštní variantě, kalhoty a blůza s béžovým potiskem. V minulosti byl mimo jiné velitelem členového družstva živního pluku. Nadrotmistr Jan Kučera se zúčastnil zahraničních operací, a to v Bosně a Hercegovině, a dvakrát jako příslušník jednotek KFOR v Kosovu. Děkujeme! A už přichází desátník Radim Herdejs, instruktor boje zblízka a také starší řidič 44. lehkého motorizovaného praporu Jindřichův Hradec. Předvádí letní stejnokroj s béžovým potiskem v taktické ústroji. Desátník Radim Herdejs se taktéž zúčastnil několika zahraničních operací. Děkujeme! A už přichází příslušník profesionální armády, který představuje maskovací oblek Hejkal, který slouží k maskování v přírodním prostředí a může mít různé barevné modifikace. Neodráží infra a termozáření. Tento příslušník profesionální armády v obleku Hejkal je příslušníkem 43. výsadkového praporu. Děkujeme! Přichází nadrotmistr Jan Pada, rekrutér rekrutačního pracoviště Plzeň, který je oblečen do sportovního oděvu, bunda a kalhoty teplákové. Působil jako zástupce velitele 7. mechanizované brigády a za dobu své profesionální kariéry do armády se účastnil zahraničních operací, a to dvakrát v jednotkách KFOR v Kosovu a dvakrát v Afghánistánu. Děkujeme panu nadrotmistrovi Janovarovi. A už je na řadě pracovní oděv. Blůzu a kalhoty oděvu v údržbě techniky předvádí nadpraporčík Petr Liský, v současné době rekrutér rekrutačního střediska Čechy, který ve své vojenské kariéře působil právě jako technik, ale také ve funkci velitele družstva a zástupce velitele čety záchranného praporu. Nadpraporčík Petr Liský, rekrutér rekrutačního střediska Čechy. Protichemický oblek OBK-05, který slouží k zabránění přístupu chemických látek do lidského těla, předvádí četař Jaromír Pešek. V současné době je zařazen na funkci starší průzkumník specialista odboru radiační, chemické a biologické ochrany v Liberci. Za svou profesionální kariéru vojáka v povolání se zúčastnil 5 zahraničních operací. A to v Bosně, dále dvakrát KFOR v Kosovu a dvakrát v Kuvajtu. Četař Jaromír Pešek, děkujeme. A přichází opět žena, a to kapitánka Veronika Mikulová, personalistka zabezpečující důstojníky sloužící v zahraničí. Předvádí služební stejnokroj letní šaty modré. Tyto existují samozřejmě i ve variantě zelené pro příslušníky pozemních sil. Paní
kapitánka sloužila jako příslušnice vzdušných sil, kde pracovala u meteorologické služby, proto ji dnes vidíme právě v těchto letních šatech modré barvy. Kapitánka Veronika Mikulová. Děkujeme. Stejnokroj, kalhoty služební zelené, světlozelený a veskou právě předvádí nadrotmistr Pohoda Hekeš, pracující v současné době na pozici rekrutéra rekrutačního střediska Čechy. A vy, kdo jste pozornější, tak se můžete podívat tady na reklamní billboard a je to jeden z těch dvou vojenských profesionálů, který vás lákal na dnešní den tady do Atria Flora. Nadrotmistr Pohoda Hekeš dříve sloužil ve funkci velitele strážní čety Hradní stráže. Děkujeme. A už na našem molu v obchodním centru Atrium vidíme praporčici Elišku Petříkovou, personalistku zabezpečující pozemní a vzdušné síly. Předvádí nám letní služební stejnokroj, sako, kalhoty letní béžové pro ženy. Ano, součástí je také velmi vkusná vesta béžové barvy, která dokresluje dokonalý dojem a harmonii tohoto služebního stejnokroje pro ženy. Praporčice Petříková v minulosti pracovala například u chemického vojska. Děkujeme. Nadrotmistr David Starší, rekrutér rekrutačního pracoviště České Budějovice, dnes v obchodním centru Flora, předvádí služební stejnokroj bluzu modrou se stříbřitými knoflíky a kalhoty služební taktéž v barvě modré. Nadrotmistr David Starší dříve působil jako zástupce velitele čety u protiletadlové brigády a účastnil se zahraniční operace v Kosovu. No a možná poznáváte ženu, která se na vás usmívá z reklamních a prezentačních billboardů na dnešní den, a to nadporučici Renatu Veselou, která v současné době působí ve funkci personalistky agentury personalistiky armády České republiky. Předvádí nám služební stejnokroj bluzu zelenou se zlatovými knoflíky pro ženy. Nezbytnou součástí je také slušivá sukně úzké zelené barvy. Reprezentuje armádu České republiky v běžeckých závodech, ale na olympiádu, jak sama říká, se nechystá. Avšak do lesa si konečně zaběhat, ano, a ráda. Střelec praporu Čestné stráže, svobodník Jakub Kejha, plní úkoly související s organizací a zajišťováním vojenské pocty při protokolárních akcích, například ve prospěch prezidenta republiky, úřadu vlády, ministerstva obrany a generálního štábu armády České republiky. Na sobě má vojenský vycházkový stejnokroj, všimněte si především opasku, šňůry a kožených rukavic pro velitele Čestné stráže. A pana Svobodníka uvidíte společně se svou jednotkou v dnešním programu a při vystoupení Čestné stráže před chorem Atria. Děkujeme. Kapitán Jiří Havel předvádí letní reprezentační stejnokroj Hradní stráže. Blůza a kalhoty jsou doplněny zlatým opaskem a ozdobnými šňůrami. Stejnokroj se používá ve variantě s nákosenkou anebo ve zde předvážené variantě s bílou košilí a modrou vázankou. Ke stejnokroji, který navrhl Teodor Pištěk pro Hradní stráž, se používají reprezentační kolbotky černé barvy s kováním. Kapitán Jiří Havel slouží u Hradní stráže od roku 2008, prošel si jak základní, tak velitelské a štábní funkce. V současnosti je tiskovým a informačním důstojníkem Hradní stráže. Nadrotmistr Michal Svěrák představuje reprezentační stejnokroj praporčického sboru, skládající se z blůzy tmavomodré barvy se stojáčkem. Tento stejnokroj je doplněn zlatým opaskem a ozdobnými šňůrami v barvě trikolory. Šedé kalhoty jsou oplaceny tmavomodrým lampasem. Nadrotmistr Michal Svěrák slouží u Hradní stráže od roku 2002, kde si také prošel od základní funkci až po ty velitelské. Nyní zastává funkci vrchního praporčíka prvního strážního praporu Hradní stráže. Děkujeme. A přichází chvíle, kdy se nás společně představí major Jaroslav Korous a podplukovnice Hana Portová. Oba, jak vidíte, přichází ve společenské oděvu, a to ve večerní stejnokroji pro muže a ženy s blůzou. Tomuto stejnokroji se však jinak neřekne než smoking. Major Jaroslav Korous je v současné době náčelníkem rekrutačního střediska Čechy, které najdete v Praze v Dejvicích.
Krumenice Hana Portová pracuje jako vedoucí starší specialista oddělení humanitní služby agentury personalistiky Armády České republiky. Dámy a pánové, váš potlesk patří 17 statečným mužům a ženám, profesionálům Armády České republiky a hradní stráže, kteří vám předvedli přehlídku výstrojních součástek. Děkujeme!